Dobrý den, v tomto videu si ukážeme, jak propojit vaše data z e-shopu skrze Mergádu do zbožového vyhledávače tak, aby se na něm projevily změny, které v aplikaci provedete a celý systém pracoval pro vás. Bez napojení feedu na srovnávač totiž Mergádo nic nezmůže, stejně jako bez vašich zásahů do feedu pomocí pravidel a výběru v Mergádu. Teď ale zpátky na začátek. Začneme vytvořením exportu pro konkrétní zbožový vyhledávač v administraci Mergáda. Celý postup si ukážeme na exportech pro dva nejrozšířenější české vyhledávače – Heuréku a Zboží.cz. Budeme k tomu potřebovat výstupní XML feed z vašeho e-shopu. Pokud nevíte, kde ho najít, zeptejte se zprávce. Tento údaj zadáme do Mergáda a nastavíme formát výstupního feedu, v tomto případě Heuréka.cz. Počkáme si, než Mergádo tento feed vytvoří. Následně si výstupní feed skopírujeme do schránky a přesuneme se do administrace Heuréky, po přihlášení zvolíme v pravém sloupci u přehledu akcí možnost upravit obchod. A tady máme možnost změnit feed, který bude Heureka pravidelně stahovat. Do této kolonky tedy vložíme skopírovanou adresu feedu. Obdobně postupujeme i v případě nastavení propojení se srovnávačem zboží CZ. Vytvoříme si nový export se specifikací pro zboží CZ a výstupní URL feedu si skopírujeme, abychom ji mohli následně v administraci zboží vložit do patřičné kolonky. Tu najdeme na kartě feed v pravé části. Heslo upravit feed. Dalo by se říci, že je hotovo, ale ve skutečnosti teď vaše práce teprve začíná. V Mergádu můžete vaši inzerci upravovat pomocí výběru a pravidel. Jak na to se dozvíte třeba v Mergádově nápovědě nebo v jiných videích tady na YouTube.